Každé ráno, nebo možná zrovna teď, že jo? Ta známá vůně kávy. Je to skoro rituál. Pro spoustu lidí. Přesně. Víc než jen nápoj. Ale napadlo vás někdy, jaký příběh se zatím vlastně skrývá? Dneska se na to podíváme. Na tu fascinující cestu kávy. Od legend až po, světové události. Jo. Naším průvodcem bude text Příběh kávy. Od kos po revoluce. A cíl? Podívat se na ty klíčové momenty. Jak se z nějakého náhodného objevu stal globální fenomén. A jaké to mělo dopady? I ty složitější, temnější. Tak pojďme na začátek. Legenda praví, Etiopie oblast Kafa. Pastýř Kaldý. Ano, ten s kozami. Přesně. Všiml si, že jeho kozy jsou po spasení nějakých červených bobulí prostě divně živé, skoro tančily. Haha, tančící kozy. V zvědavost mu nedala, ochutnal taky a Najednou přival energie. Tak to ukázal mnichům. ti se prý nejdřív lekli. Ďábelské bobule, že? Jo, hodili je do ohně, jenže pak ucítili tu vůni. Oheň je vlastně upražil. A zjistili, že ten nápoj jim pomáhá zůstat bdělí při modlitbách. Ten zdroj zmiňuje i další postavu, jemenského derviše Omara. Omar, ano, ve vyhnanství. Ten prý taky objevil pražení a vaření, aby přežil. A taky léčil. Co nám tyhle rané příběhy vlastně říkají o tom, jak kávu vnímali? Je tam vidět ta náhoda, že jo? Zvědavost. Ale hlavně ten okamžitý gužitek. Jasně. Není to jen o objevu rostliny jako takové, ale spíš o objevu toho účinku. Bdělost, energie, dokonce léčení. Takže nejenom nápoj na žízeň. Přesně. Něco, co aktivně mění stav mysli a těla. Jako dar přírody s praktickým dopadem. A ten dopad se rychle šířil. Z Etiopie, z Jemenu, do Meky, Káhiry, Istanbulu. A tam se zrodily kavárny. Jo, kavárny. Zdroj říká, že původně to byla místa pro sufijské mystiky, pro modlitby a tak. Ano, ale rychle se to změnilo. Staly se z nich, jak to říká ten text, školy moudrých. Školy moudrých, to zní dobře. Co si pod tím představit v té době? Představte si svět bez novin, bez internetu. Kavárny byly prostě klíčové pro šíření informací. Aha. Diskutovalo se tam o politice, o obchodu, náboženství. Byly to veřejné prostory, kde se potkávali lidi z různých vrstev a vyměňovali si názory. To bylo ještě než káva vůbec přišla do Evropy. A pak přišlo to 17. století a Evropa. Benátky, Londýn, Paříž. A kavárny se chytly i tam. Rychle. A staly se centry, intelektuálního života. Říkalo se jim prý halířové univerzity. To je skvělý popis. Zaplatíš za kafe a můžeš poslouchat chytré hlavy. Voltaire, Rousseau, Newton. Ti všichni tam prý chodili. Ten zdroj dokonce naznačuje, že měli i revoluční potenciál, že to nebyly jen debaty. Přesně tak. Ta představa halířové univerzity je fajn, i když teda byly to hlavně mužské prostory, že jo? Jasně, to je pravda. Ale ano, káva a kavárny byly katalyzátorem obrovských změn. Podněcovaly debaty, které formovaly osvícenství. A nejen to, stály u zrodu moderního kapitalismu. Fakt? Jak to? Třeba pojišťovna Lloyds v Londýně nebo newyorská burza, ty mají kořeny v kavárenských setkáních obchodníků. Páni. A jo, ten text zmiňuje i ten pád Bastily, že se plány rodily právě v pařížských kavárnách. Káva doslova poháněla myšlenky. I revoluce. To je fakt síla. Neuvěřitelný vliv. Jenže ten příběh má i tu odvrácenou tvář. Bohužel ano. Jemen si ten svůj monopol na kávu hlídal, ale nakonec ho prolomili. Semena se dostala do Indie, Holanďané je vzali na jávu. A pak přišla Amerika a s ní pěstování kávy spojené s otroctvím. Tady se dostáváme k tomu bolestivému paradoxu, že? Přesně. Zatímco v Evropě káva podporovala myšlenky svobody a rozumu, tak její produkce byla postavena na brutální vykořisťování. Na práci zotročených Afričanů, milionů lidí. Plantáže v Karibiku, v Jižní Americe. Ten zdroj uvádí příklady Haiti, tehdy Saint-Domingue, francouzská kolonie, koncem 18. století produkovalo polovinu světové kávy. Za cenu nesmírného utrpení otroků. Jejich revoluce pak ty plantáže zničila a centrem se stala Brazílie, která otroctví zrušila až, kdy to bylo? 1888. Ano, strašně pozdě.
A Holanďané v Indonésii nutili místní pěstovat kávu. Koloniální systém. Je to fakt ironie. Nápoj debat o svobodě. Pěstovaný v potu a krvi zotročených lidí tisíce kilometrů daleko. Ta evropská svoboda myšlení byla doslova vykoupaná nesvobodou těl jinde. To je ta složitost. Skrytá v každém šálku. Přes tohle všechno je ale příběh kávy taky, úžasně kulturně rozmanitý. To rozhodně. V Etiopii mají ten kávový obřad s konvičkou jebena. Je to pořád důležitá společenská událost. V arabském světě zase káva jako symbol pohostinnosti. No a pak Itálie, ty jejich espresso rituály. Cappuccino jen dopoledne a tak. Haha, přesně. A Vietnam, ledová káva s kondenzovaným mlékem. Přes ten filtr Fin, Úplně jiný svět. ta schopnost kávy, adaptovat se, stát se součástí tolika kultur, to je fakt pozoruhodné. Od duchovních rituálů po rychlé ranní nakopnutí. Jenže i dneska, i přes tu obrovskou popularitu, pěstitele kávy, hlavně ti v rozvojových zemích, čelí problémům. Nízké výkupní ceny. Nestabilní. Často jim to prostě nestačí na důstojný život. Hnutí jako Fairtrade se to snaží zlepšit, zaručit minimální cenu, podporovat udržitelnost. Ale má to své limity, že? Náklady na certifikaci. Není snadné to rozšířit všude. A taky riziko greenwashingu, že se firmy jen tváří odpovědně. Přesně. Takže ten globální fenomén kávy pořád ho provází hluboké ekonomické nerovnosti. Ukazuje to, jak je svět propojený, jak naše nákupy tady můžou mít dopad na druhém konci planety. Informovanost je proto důležitá, jako spotřebitelů. Takže když si to shrneme, ten obyčejný šálek kávy A za ním neuvěřitelný příběh. od tancících kolos Přes revoluční kavárny, bolestivou historii kolonialismu a otroctví, až po dnešní globální trh. S tou kulturní rozmanitostí i ekonomickými výzvami. je to příběh plný kontrastů, inspirace a útlak. Komunita a biznes. Přesně tak. Ten zdroj nás na konci tak trochu vybízí k zamyšlení, až si příště budeme vychutnávat kávu. Možná se na chvilku zastavit. Jo, a uvědomit si celý ten řetězec událostí, lidských osudů, co vedli k tomu našemu šálku. Od té dávné historie po ty současné pěstitele, kteří bojují o spravedlivou cenu. Je to příběh, který pořád pokračuje. A my všichni jsme, nějak jeho součástí.